Lidi, ahoj, zdravím vás, já Režerm. Jdeme teď zase na chvilku hrát hru Leap of Fate. Já jsem Režerm a musím vám tedy říci, že tak nějak jsem nikdy pořádně nehrál Leap of Fate za nikoho jiného než za Mukai. A za Mukai budu zase hrát. Uvidíme, jestli budou přicházet nějaké dobré bonusy. Jestli k nám tedy hra v náhoda v Leap of Fate bude náklona. Uvidíme, jak to bude. Ale tak teď jdeme tedy do hry. Mukej už čeká. Takže jdem. Ta-da-ta-ta-ta-ta-ta. Takže, hele, ona nějaká rychlá teda, tak to je dobrý, tak půjdu na věc. Nevím, jak to půjde, tady mi to teď hrát, chtěl bych otevřít právě ta poslední dvě kola, dokončit je. Nic jiného mi asi tak nějak nezbývá. Nezbývá. Ale, když mě ona dokáže projít beton obyčejný. Ach jo. Ukáže, co. Přece projít. Tak jo, ale jo protože já jsem nemačkal kolečka, jsem mačkal mezerník, tak počkej, tak já si to nastavím na mezerník, který na mezerník si dám Shadow Walk. Takže options a jdu to nastavit ještě. Jdu to nastavit. Takže controls a nastavím to teda tak, že to bude Shadow Walk bude space, tak to bude space. Takže jdeme tedy na věc. Určitě se teďka můžu švrnout zase zpátky do hry. Takže a Shadow Glyph, mouse 1, basic attack, mouse 0, takže to je v pohodě, teleport je tak. Takže dáme to na zpátky a jdeme na trestium. Je, když by tady byla lékarnička. A čeč, videa, pěkný. David. Takže pečeť hned použijím. Můžu získat Glyph. Jaké to zdraví zatím OK má, tak to může být v pohodě. A co pak tady máme? Infra device, takže na nepřátelé mohu pokládat miny. A snadno je tak ničit. Aha, takže jdeme na nepřátelé. Dobrý, já jdu na věž, tak oni použijí Infra device. Bam. Krása, Infernal device funguje skvěle, takže paráda. Ale hlavně teď tedy dvě lepky jdeme vyřešit, takže blind. Jo, a to znamená hrát bez interface. Aha, tak to bude těžší. A pankáč s červeným čírem, tak já ho zničím, tak ještě ruce ptáka, tak, já to vyřeším. Tak, dobrý, takže si to povedu dohrát, paráda, to je to kolo, takže pohodička, to je jinak jednoduchá obtížnost, jo, takže má být fakt jednoduchý. A budu získat zkušenosti, tak. Jednoduchá obtížnost, teda hard mod je tady to tedy, hard mod, ale první kolo to nic není, to musí být jednoduché, easy peasy. Tak. Takže. Dobrý, tak dáme shop a vylepšíme nějak mukaj. Takže, mukaj. Jak to bude tady takhle vypadat tady s těmi věcmi?
Takže nic tady pořízat nebudu. To budou jak nějaké dřevo tam. Guardian teda. Jako dřevo. Počkat, collect mana. Ne, collect mana. Collect mana. Tak musím používat tady speciální zabití, nepřátel. Aby získal mana. Tak doufám, že se k tím připojí tady správně. Ještě tolik many mám získat, no tak uvidíme, jak to dopadne, ještě tu manu můžu získávat. Takže uvidíme, jestli to bude získat z nich ještě, jestli tak many. Je, už jenom tak málo, tak paráda. Je, ale cka, to by bylo snad poprvé, co získám kolik tu many tedy. Manu si tady nezískám. Manu nezískám, já už nemám čím nic speciální. Tak dobrý, tak aspoň muka nesletěl, zdraví. A jdeme tady teďka na nepřátelé. A já potřebuji jít na Guardiana, takže tak. A jdeme ještě na věc, jdeme ještě na věc. Tak, Guardian je tady, Takže to bude asi trošku dlouho to co. Tak, dobře, ale musím ho zničit, že jo. Tak. Že ho snad vyřídím, že jo. Mít na háku glyfy, umíte vědět, co který co znamená, tak myslím, že ta hra takhle jako může být v pohodě. Jdeme do zeleného kola tedy, tady koupíme karničku, tak dobrý, takže můžeme má levý, banána. A já si otevřu energy drink, Big Shock. Tak jdeme odhodit kartu tady nějakou, mystery card. A tady je pečeť. Tady má pečeť. Teď uvidíme, co bych tady mohl tak zlepšovat. Uvidíme se a jasně. Pryč. Jo, bude říkat, tak bude s modama, až to chci. To chci. Ale teď to pečí tady. Takže pečí. Schválně, jestli tady půjde ještě něco upgradeovat. Ono nemá dostatek prostředků, tedy pro vylepšování, takže jedině mohu jít nějaké dělat ještě věci. To ještě nějak půjde. A tady rozhodí teď. A bude něco tady úžasného. Aha, získal jsem nějakou kartu přeskočení. No a tak lepší to nemůže, no teda. To je úplně jasný.
Kurkán, přeskočí zase dál. Takže. Teďkon tady, boom shadow, nebo čím bych mohl tady tak ulepšovat. Mukai, tak ten boom shadow, aby ty útoky dobře fungovaly. To dělá boom shadow, to je na ten projekt, co budete, když dělá shadow walk, tak budete ten projekt a k tomu to je ten. Takže takže lékárnička by tady byla čistá k dispozici a už míříme na červené karty, ale pak budu šedivé. Takže jdeme Red Guardiana. Co jsem přesně něco, kde už mám čekat. No, ven, ještě. Tak, krásně. Krása. Děkuji ti, zdravím, Kaj. Ať je OK. Takže teďka shop. Dáme se, co by tady bylo. Koupí. Klíč. Klíče má. Dobrý. Klíče má ten Kaj. A jinak gifty, a co jsem? Takže zase nějaké věci tedy úžasné, no paráda. Tak. A tady dvě lepky. Samozřejmě, no. Takže to je jako nějak bez těch lesků nebo co. No, to je dobrý. Já jsem teď zjistil, že nepoužívám ty skilly tedy, jaké jsem měl. Jaké jsem tady měl používat. To je škoda. No tak stává se. Dobrý. Takže jo, my jsme zničili Mukai. To se nedá nic dělat, no. Takže jdeme na to znova. Teďka to bude snad lepší. Tak. Co teď? Získám tady zase nějaké mandrops. A dělám to celé vůzno. Ježišmar, já tady nechci tady ty blbosti pořád. Čemu mi to je? Já to nechci. Hard mod. Aha. Takže
takže půjdeme z té kart vyřešit. Takže co to tak bude úžasného. No jo. Tak, jak se tak vypadá. Tak, to páčka do počití, právě. Tak. A další počítí ještě jdu vyřešit. Ještě jdu. Pěkná skala, jaká si tady ta pyramidová směr rozbíjá. On tam byl nějak nenápadný, no. Tak myslím, že na nějaké co jako z odhlování nepřenáze tady softwaru, na to nemůžu asi moc dobře spolehat. Protože ono ty nepřenáze zase tak moc nedokáže identifikovat, jak jsem zjistil. Protože jak jsem v tom mezi prostoru, tak tam objevit nejde. To je právě takové trošku, no, tady nečíkám, jako nefej určitě. Takže Griffy. Spoštěj budeme mít. Sentry Mukai mám teďka, Sentry Mukai. Jasně. A počkej, tak to potřebuji řešit ještě. Dámeček odemknem, ne? Jde rukle dámeček. A co, upgrade? Budu upgradeovat. Uvidíme, jak se dopadne tady. Takže. Time hop nebo co jiného? Double trouble. Jako jenom ten time hop. Tak. Takže jsme si tu padne lépe. A budeme tady řešit zase dále hru. Takže. Tady byla? Tak. A ty Shadowbox, který dělá to, že zpomalí ty nepřátel, ale Mukai si nespomalí, takže to se mi u Shadowboxu, Shadowboxu hodně líbí ten time walk. A zkusíme si říkat tady díky, počkám, to nemůžu remknout, díky time walku dohrát, takže mám. Jsem si říkal na time walk. Dobrý. Takže time walk, ten bych si možná vylosoval. Ten bych tady sbíral, on se mi hrozně moc líbí. Time walk. Já jsem jako v celkem time walku. Já jsem právě nespal, ale pětku energy. No nespal, jako já jsem se vyspal úžasně. Ježišmarja, oni tam dosáhli, jak dopadne, tak není krytá, teda to je taková trošku škoda. To je jako trošku škoda, ne? Tak, tyhle půjde, ten time walk jsem si zamiloval, ty se mi líbí. Time walk, dobrý. Tak klíče, teď zase nemám zase, že mám, jak to má být. Great, co nemám dostatek. Investic pro objevání. Tak něco z měl být tady mana. Mana dropa. Rozliším, tak. Je to, jak many mám získat. Tak, další manu. Jdeme na to. Takže získám many tedy už dostatek. Ještě ne. Ty jsem příšerý. Ježišmarja. No, takže já tu manu si nějak pro ní nemám, že? To bylo zase o kousek. To bylo jen o kousek. Takže zase vypadá mizerně. Zase to vypadá mizerně právě. Takže... A mana drops. Ne, klíče nekoupím, nebo mana drops. Aha, za 25 věcíčků teda mohu koupit mana drops, tak je koupím. Tak a klíče tedy. Klíčů to má jeden, je jeden klíč. A co jinak, tak a buričkan. Tak nejde tady teďka. Tak to. Tak to upgrade card nebo něco, můžu teďka upgrade z Mukai, tak jak upgradeuji. Mystery card, tady bude to potřebné, lékarnička. A není to lékarnička.
mám tady aspoň zase nějaké karty. Takže s kartami jsem to trošku rozjel. Jste říká, co tady nic už není, tak proč nezmizí. Takže znova, ještě. A musím jít teprve na bose, o. Tak dobrý, no. Takže mobil tiskus a... Takže... Krajfu Chronos. Je, klíče, no. Nemohu Rebeka nic jedně. Time walk, no, to je dobrý. To bych potřeboval vylepšit na půjde na time walk, teda. Akorát, že jak to tak udělat, když už je lepší albuka nejde nějak. To nevím. Tak, zkoušíme teď. Když si to tak bylo damage, no, tak to. Jdeme na bose. Bude tady už Guardian. To je jaksi sabota, tady ten můj herní styl, který já vůbec nevím, jak si s tím nějak poradit. Já to mám prostě nějak divně celé. Asi trošku. Jsem tam. Tak, Buke nemá zdraví, jak si tak si, protože nemá klíče a nemůže dostat, těmi klíče mi dá. Naštěstí mi teďku vypadá, jak si bude bonusení. Tak. The streets are a very dangerous place for a child. No, tak nemusím řešit, tady jak Argen Painting, je, takže zdraví mi přijamcím, tak. Argen Painting, korana. No a více zdraví, tak. Dobrý, tak to je v pohodě. Tak, tady tak. A teď tady jdeme řešit dvě labičky zase, takže snad to dopadne teďka dobře, aspoň. Takže půjdem, že dá na věc. Tak. Já vlastně do toho, do čeho vběhnu, teda z čeho, čemu se vběhnu, tak do toho nesmí zase zpátky naběhnout. To je důležité celkem tady. A půjdeme teď zase... A jedna lebička, tak jdem řešit jednu lebičku. Tak jsme nějaké příšery tady. Je, on tam strefil. Tak. Dobrý. Tak, přijde přátelé. Jdeme pořídit zdraví. Dobrý, tak se to povedlo, to jsem to krásně vyřešil. Tak, to si promukají úžasné vybavení. Tak, šup, co pak tady budeme. Ano, lékarnička to potřebujeme, tak. Je, opět má teď hodně zdraví. Chtěl by to trošku udělat nějak to s tím, že já bych úplně radši. Jak se říká, že bych potřeboval uložit hru, bych potřeboval, aby to bylo v pořádku s hraním. Protože tady to úplně nejde, ale tak to je jako takové trošku zapeklité. Bylo ono se jako uložit a save fakt vít, ale nejde uložit pozice. Tedy tak, že by se to dalo loadovat, to právě nejde. Co když skončí hra, tak to skončí. Takže dáme back, myslím. Tak a tady
to chce Big Shock. Takže jdeme tedy zase... Zase dál. No tak dobrý, tak jdem to. Je. Nebo zdravíšku, jo. A je. Takže dál. Další kostry. Kostry poháněné magií. Oje, vermeži. Smeži. Oblíbí smeži. Jdeme tady na věc. A tady tak jde. Je, ale za to musím zasáhnout. Dobrý. Jinak dobrý, jinak dobrý. Tak, aha, zdraví. Aha, dobrý. To jsem rád. Aha, tak jdeme si povídat teda to, že... Já jsem nějaký pavouk, protože chci povídat. Musím tam poučení. Dobrý, takže... Jedna lepka by tedy byla klíč, jdu použít na truhlu, jdeme otevřít truhlu a jdeme zjistit, jdeme získat něco z truhly úžasného, tady vstupuje. Takže. Dobrá. Tak. A se já vím tak, jdeme tady na lavička, omrtika. Jako to vyřešit. Je to bezkmetní, no, oni to měli tak napřed, no. Viděl jsem, jak jsem jdu napřed právě, že čeká, že do toho běhne, tak to ti nepřátelé úplně běžně dělají, že? Tady to je ti, tři kyborgové obrnění, to dělají. Takže já vím, jakoby, kam oni chtějí jít právě a no, prostě já to vím jako taky, no, takže já vím teda ještě lepší věci, no. Takže se jako jinak nejde, no. Takže jdeme zase na věc, jasně, Guardian, kde bys mi dělal, to je. Guardian. Ale tak špatně udělané, jakože nějak mají tagensty. Jde ty objekty okolo sebe tu červenou linku, tak to znamená, že mohou vybouchnout. A když se okolo sebe červenou linku nemá, tak nevybouchnou. Takže na Alice Guardiana mohou jít tak, že bych ty červené objekty, že bych to nepřátel nalákal právě. Ale to nějak jsem udělal. To já nic neudělal, tak to je ta nespravedlivá. Jediné, co to udělal, buchví to a nepřátelé. No, tak se to má, tak se to má. Je, to je určitě jasný. Takže červené karty, počkej, červené karty ne, tady by měly být ty... Jaké jsou tady? Jo, ano, červené, ano, červené, ano, červené. Takže... You know. Jdeme se tam tedy přesunout. A... Takže... Co se bude získat? A... Takže
červené karty, červené karty, červené karty, červené karty, tady. Tady budou teďka. Si vzali, Žádný zdravý, hlavně zdravý. Musel mít překážky tedy, fakt super, to ne. Fakt super. Tak, musíme nic dostali se. Dobrý. No. A, takže lékaníčky jdu použít. Desky, lékarničky, klíče. Takže to je v pohodě. Co to je teďka? Takhle už. Říkat, že je základní útok, má šanci s tím vlastně přát. A je dobrý, je dobrý. Šup. Tak co já? Můžu řešit, tak to je. Já se zvolím se sám, když je trošku. Takže jsem navracel na nepřátelé ty výstřely a už jsem je zničil. To jsem rád. Sacrifice. Takže sacrifice. Tak já takový nemůžu ti konec vylepšil. No, protože nechci, aby přicházelo zdraví. Kolik má? Zase nelehký tu úkol, teď jsem to kola navíc, tak bude jako byl spíš rukavý. To není nemoc jednoduché. Takže mana by byla nějaká už. Akorát, že já mám říkat ještě něco více. Tak, a teďka jsem získal ten výsledek many pro Munkavy, co bude paráda. Tady se mi to povedlo udělat. Teď jsem zbíral malý kolekt mana. Paráda. Tak. A jdeme to vyřešit teďko. Tedy. Asi Guardian. To je. Teď tady bude Guardian, teď tady bude Guardian. Takže dobrý. A já vás to nemůžu pryč, jaká. Nice. Ale nemůže na blízko. Tak
Ci vorremmo immaginare. A co já teďka tady tak budu dělat, tak to, že ještě bych si podíval do obchodu a koupím desky pro jistotu. Tak a jdeme z obchodu tady, takže za Monadrop si nekupovat, no to je vlastně obchod Sacrifice, takže to ne. To nechci, jdeme zase pokračovat dál v hraní. Tak a tady to bude další to. Tedy jde o to, že tady budou panenky, budeme přeskočit. A co tady můžu získat? Takže když to udělá Fedovok, tak to jen třeba zraňuje, když si mi prochází. Máme tady šidivé kolo. The beginning nightmare, začínající dnešní můra. A... takže první dvě robičky budou tady teďka. Haló? No jo, a zatím se to daří i docela. Skrz nepřátel, aby se zranil, tak to je úžasné, který to mám rád. Tak bohužel nepřátelé. Je, truhle, ještě jsem otevřel. Takže to pak bude v truhle. To pak bude v truhle. No, to vidím, ale karničky žádné. Žádné karničky, žádné karničky. Tak. Tak ale to je dorobečky. A budu řešit. Řešit krabičky. Takže teď jdem přát, že přijde taky zvláštní. Takže dám, že asi zvětším hraní, pokusím si to nějak vyřešit. Bude to dojka se nezničil. A je to teda už vyřešený. Takže to mám teda vyjívat muka nějak, nejde to. Tak. A třeba ještě budu vyřešit. Tak zkusíme vylepšit nějakou krajinu, ne? Nejde.
nebyl už jednou kam. Dobrý, tak jenom to není. Jdeme tady, jdeme tady. Tak. Aha. Mám je přiš nějaké můry? Ne. To bylo pozdě, bude slát zase. Dobrý. Tohle je proba, tady mi popisuje. To slyšení karty nějaké to je, ne? No dobrý, tak tady máme jít za Guardianem. Chci boli zdraví, tady mám okraj. To by mohlo i tak nějak stačit. A jdeme tady nově, jdeme na Guardiana, jdeme na Guardiana. To by lepší tady s tím hraním jsem byl někdy. Takže jdem. Elite Guardian tady, level 4. A mám zničit to. Tak, máme karlička. Jo, tak jsem to vyřešil. Dobrý. Maria, už to zase jde ještě, jo, tady. Tak, tu jo, jedna hlava, ještě tady se druhou. To jde na Big Shoku právě, ty. O, tak není zase chlapa. Tak. Takže, co se týče teď vylepšování, ještě nic nejde vylepšovat, no jo. Ještě nic nejde vylepšovat, a jsou karty, bude něco, nebude. Také nic, také nic. A takže jdeme do dalšího poklíku karet. Tady tohle, to bude poklík karet. Zlatý. Takže koukám, jestli bude něco, co mi vylepšil zdraví. Takže když dostane zásah, tak působí více zranění o to. A zkouším tady toho Guardiana. Tady zase. Aha, a on tady. Tady to je. A tady mám přeskočení karty tady. Jasně. A co tady, takže challenge, to bych chtěl získat nějaké zdraví, takže last man standing. Toho jednoho nesmí zabíjet, to je jednoho z těch pandělků musím zabít teď na konec. Ale jako nevím, co to je. Ne, on neví, tak nevím. Nevím prostě, kde je last man standing. Ten, který mu zabít jako poslední. Nemůžu najít. Jo, počkej, ono to tam... Ne. Já jako dostal jednu kvěli přesně krásné. Jo, už ho vidím. Ještě zásah. Ježmarja, to jsem mu někde vyhnul nějak nebo co. No, takže... Bože. Protože už špatně. Tady. Se budu hrát tady ještě dál a je to škoda to. Je to celkem namáhavé tady, to rozhodně. A ani pořádně nevím, jestli mi to povede tady, to nevím.
Počkej, já potřebuji, sebrat. Tak, to jsem sebral. Lagy, pomalu na sekundáři, jo, teď já jsem se všiml. Ale já jsem se nevyhnul právě. To je na tom, že špatné, že jo, to je jako. Je to brát různě tady hraní, hraní to fake, to se třeba nepovedlo toho, co jsem tam pokoušel. No, tak získám zdraví tady, to je jakási utichá pro mě. Tak. A... Veterinavěc. Glyf, ano, vyzvedeme muka glyfem. A když mu to něco vypadlo, už se mi nepovedlo, že tak to je škoda. A přijíš venom a přijíš k venom, ale to bude k ničemu. Nikdy jsem pořádně nepochopil, k čemu tady tohle to je. Takže vypočkám, to jako zakouzlí, jak je připojená a ten psychický venom tady jako působí, takže ho nevysává. No tak to je šikovné toto zařízení tady, no. Jako bych řekl, že může být jakoby šikovné co to menší možná na to. Že pro nich taky jako by toho je životu. A no, už došel psychický venom. Musím vyřít hodně, musím vyřít hodně, Tak. Já jsem těch nepřátel povyřizoval tolik a pomohl z toho nějak a nic nemám jako. O, je to drsně. A jdeme tady na lobička, tady takhle. Takže jdeme si nevědět, Tak, bam, bam. Se sbírám, co se budu sbírat, co nevím teď. Tohle je konečně nějaký sbírat, tak jdeme. Jdeme. Počkej, jo, ono vlastně na to nemá dostatečná investice. Ne. Tak, agresivum, dělám takto nic. Aha, a vidím teda to, že... Půjdeme... Řešit to, že... Jdeme na Gardina. Myslím si, že ty nepřátelé začínám vyřizovat tu hůštinu a tím rychleji. Akorát ty zlaté karty, ty na ty se nějak akorát připravuj. A nejde to. To je to jakési takové jakoby zmutání. A už to nelíbí ani. No, nic je někdy přátelé. Zdlouhavé prostě. No. Co na plat? Ale nic jiného nějak nezbývá, že? Takže... Já bych se Big Show teďko, ale musím něco dopřát. Tak. Ne? Co? Tak.
další okola, teď to bude červené, tady. Červené. No, takže Muke má to zdraví tedy dobré. Já se nemůžu. Tak, přeskoučím se. Kam pro ní zdraví pro Mukai. Možná by to chtěl Grave, ale tak to ještě budu moct získávat potom. Teď má zdraví dostatek Mukai, tak. Siri bude zdraví. To je Sabotaj, tak. A co já vím, tak shop. Budu řešit. Klíče. A klíče má, když tak. To může být spolně. A tak to, takže upgrade, nebo co tady, to je energy, to je dobré, bylo bych dělat Mukai, upgrade, takže, no tak tady ono, nevím, že musím říct nějak nebo co, jako si masochisty kickstázy teda. Takže... To jak vyšlo. Tak co, počkat, jednu lebečku budu řešit, aspoň. Aby se už nic udělalo. Very. Ne. Já zase natlačil někam, kam jsem nechtěl. Kdybych tak použil aspoň správně ten šarovok. Ten šarovok, jak by to měl být upravy, že by to mělo být toho neomezeně, ale tak když to nejde, no. Když to nejde. Šarovoku, tak jako glyfu to chápu, že těch neomezeně nemusí být, ale ten šarovok, to je takové trošku, no, řešené tady těmi blesky, že když získává ty modré blesky, tak tím pádem to získává hodně. Může získat hodně navíc těch skoků tady šarovokových, ale jinak to zase tak dobré není samozřejmě, prostě takové slabé rovnoko. Takže to bylo tady poměrně špatně. Škoda. Nějaký labirint. Ježišmane, to se chci zranit. No, úžasný, fakt, skvělý. To je fajn, jak je to, a lidi se tak. No, máš to čus. Tak. Dobrý. Tak, a Guardian je tady. Hurá, Guardian, jdeme na něj, Guardiana. Guardian. Bude se mnou řešení, bude moc to dostý tady. Tak, a jdeme na věc, ještě. Negadina, jdeme tady. Krásky. No, hezky, že teď bude zdravý teda Muka, no. Takže se teda fakt chytří. Teda fakt hodní. To už jsem měl rád, jo. Hezky. Já jsem si to
Kristo zásahy. Tak, dobrý. Lépe to ani nějak nešlo teďka, tedy lépe to ani nějak nešlo. No. Hod prostě, stává se, no. Stává se. Já mám tady ještě jeden drink, dobrá. Požívá za magie, je nutný tady nějaká šelová hlava. Jo, to je Chain Spirit, aha. Chain Spirit. Zóna léta. Na řetěze. Ona tam měla jako kouli na řetěze. To má být, to je koule. Že utíká z vězení, že jo, že to jako ta koule, jak měli někdy v některých těch seriálech třeba vězni. Když vězni, tak měli vězni. Vězni prostě. No tak, když to mám ukej, tak to takhle má tu svoji kazajku právě, že musí utéct z blázince, no tak ona z něj utekla, ale tak ona v takovém trošku blázince je, že jo, ona to jakoby z hlediska této postavy, to je jakoby, že to má ve svý hlavě. Jo, a jinak lidi tady to, to je takové zajímavé to, že tady jediná postava, která je tak nejvíc kybernetizovaná, tak to je Big Mom. Tady ten agent, třeba Ion, nebo Muka, pak Rasimov, ti mají právě. No, tak Ion ten používá holoruce, tady Big Mom, ten už to přešel v nějakou kybernetiku. A tady jen Muka je to už prostě z toho začalšího, tak to je bláznici. Oni to používají jasně nějaké kybernetické čipy, že používají, že jo, nebo třeba ta Muka používá super krém právě na ty budoucnosti a proto právě dokáže tak bojovat. Jasně, Rasimov, největší Coca-Cola man, že jo, prostě úplně, prostě nepřátel, tam nějaký. Co to tvrdí? Jo, jasně, nějaký zrcátko, že jo, jako, který ničí ty nepravdy. Ničí to, ničí kolem kečup mě rastu mukaj po ruku a má, ne, ten Big Man, ten Cyberman, že jo. To nějaký pešnák ještě po druhé smyslu. A on hašterky obě, to by všichni hašterka nedělal. To je plamen. Ten se drží jak Dark Archimedes. Že vidím. Měl nic nepřátel. Takže dobrý, jdeme na věc. Takže hardeme rad. Hard mod. Jdeme z hard, co budeme tady teďka tady. Takže jdeme. Suchátečka, tu. Jo, tak já jsem nepůjdej, co se nebude, já jsem nakrát zpečí, nikdy musí s tím poradit. No, jsem třeba vidět, co že to nějaký záchvatu na rivotudech, tak to nějak nečekám. Já jsem si dával právě na schovačně ten Big Shock, no, tak se, já se nedám tu obrazku do hlavy, já jsem si dával Big Shock. No, je, pizza fake. Já jsem tam... ...její stránky a dostala pizza.
Ah, cosa se me res. Tady. Tu, tru. Jasně, rezová záření. Oheň krásně hry. Krásně. Si. Jaké vzdálenosti. Oh je, teď to se právě myslím, co to je, ne, teď to ne, tady tu silnici nějakou na mrakodrapu buchvíre, jako vysoko, že to je nějaká pozemní garáž nášející se, jako nebude to nějaká fantasmagoria, ale to jsem myslel. To jsem myslel, tady to, tady to je nějakou tělosvičnu, jako prostě bouchne míčem, jako medicimbalem a tady jako takhle chlápek jako chyta, že jako chytá nebo co, a tady ta tělosvičnu, tady tady takhle, jako to je, prostě, ohnuté do probité tělocvičny a tady píší tak něco nebo co jako kancelář, jo. A... Doprava balíčku a ženu, no. Tak velká truhá tady čeká, krásná odměna bude určitě, bude mu kajerat tady. A... Nějaká velká odměna, ale... Kdyby to byly nějak... Slovenci. Nějaké... Těžší přátelé, že by tady byli, tak to se zná říct nedáte. Teda... To nejde říct, jako, nejde říct. Tak, za to, krásně rámiče. No, tak jdu udělat teda to, že... Že se beru, že se beru, je, já jsem byl zmištěnec. Co je to zase, víš mě? Je, to je důfak, když to jako pak vyzvedne a mi spadne na zem. No, je to úžasné. To ani nech to sbírá. Vrátě mi peče, pojď mu kvěl, vrátě mi peče, jo, získáme. Pečeť? Aha, ne, pokračujeme, jestli by to šlo, tak možná by to šlo víc tady projít. Budeme vyřešit shop. A ok, máš ty. Karičky. Karty. Nebo třeba jinak. No, možná. Karty, ještě ne. To je tak trochu k ničemu asi. Tak to upgrade bude to. Uvidíme, jestli to bude teda upgradeová slyšnice. Slyšnice. Kde je ta PC? Když mu najdeme, nemáš prostě kon, jasně, to bude určitě nějaký čip do mozku, jak se na něm přestěhovat, nebo mu plán bez problémů a už je rychle a ještě ke všemu. Sequencer, jasně, sequencer, aby to šlo hezky do hudby přestěhovat, tak. Dobrý. A... Tak teď... Promítečka s... Sequencer, ale dobrý. Jdeme na bose, jdeme zničit. Pozdnějším bose odmahají. Já ti pomáhám ukrát, já se hraju. Já jsem rád, že já natáčím tyto lečbe. Jasné. Vyšla ten Guardian. On zase jde. To je vždycky jak hrej si, tady to asi zákne, jde. Já nepřijde, že si... Já mám tu chybáčku. Zážitky tady. Jako mluví, no. Tak jako, když se nemůžu nechat, nazvám se jako, že to jsou zkušenosti třeba já v Stržetu dvojice, to znám prostě jako zkušenosti, že jo, třeba v Stržetu dvojky. Nebo z jiných her se zkušenosti mají, takže tady zkušenosti ty se můžu prostě nějak nikam neukládají. No a to má jenom ve formě těch malé zlo, protože má jako platidlo, že jo, že když získá, když jsou tak malé zlo, tak to má jako platidlo, že za to může získat prostě dostatek vylepšení, tak ano. No jenom to je ten detail prostě, že tady ty zkušenosti, třeba když jde o postupování na level, tak tady to tak není, ale třeba v troše dvojice jsou zkušenosti bědě modré a tady to fialové, tady, no, takže jakoby to, když se tady vidíte, to má být, v dvojice tam jsou kouzla, akorát, že tady prostě v porání s tím, to je samé vylepšení, které má nastalo, nebo které má koupené, ok. A nic jiného. Tady prostě nejsou zkušenosti, tady jsou malé drop, že jo, že to je tak prostě, tak dále. A jdeme tady,
jsem to skryl, tady tak jenom reálně. Takže do tapece uhnu, se získám aspoň už chromikány. A dobrý, tak jdem. A jedna bytečka by tady byla, takže půjdem se mnou, nebo se mnou na bytečku, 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 se mnou na a takže takže tím odstřekává objekty. Že tím odšoupne pryč. Tak, ability skills. Double travel, nevím teda, když už nic jiného. A teda... A jdeme... Ne, to se jde projít. A. To bude guardian na druhé straně, když se jde projít tady, to by se nemohl tak vypočítat, že by to nešlo projít. To mělo potřeba se dostat k tomu guardianu. Takže ano. Jedině, že by tam bylo možné získat klíče, to by mohlo být tam na druhé straně. Ale... No. A. Tak. Takže... Zase jak že bude procházet ten přátel, takže zraněli tě, to jsou lidi více. Akorát, já se musím vypnout a zapínat. To je cestování napříč dimenze mi tady pokračuje. Červené karty. Takže půjdeme tady řešit první lepku. Já jsem strašně rád, že se mi podařilo dohrát tu hru Necro. Že to jsem to tak nějak jakž tak vyřešil právě. Celou hru jsem dohrál. No. A takže ono se... Když mám rovnou oslyšená překážku, dostala se do ještě jeden na ten svět, jako tak jsem to měl míče. Dohrál jsem celou hru Necro, to jo. Právě za Outcasta. Na speedování se, to bude zase vykupat legárny třeba, ale na té hře je zajímavé, že to je to udělané, takže tam jde o to, že no legárny to jako,
třeba to jsem si budu kupovat, že jo, zase někde. Ale ten vítr, jak tam fouká, tak vítr se mi líbí jako větrní, co? Mám rád právě. Opravdu, hrozně rád. Mám rád vítr, jaký tam je. No, protože hezky fouká hučí a do toho sedí různé věci, když tam jsou tady klinkání, klakání, klinkání, klinkání, vymbání. Různých těch zvuků, takových těch jako je transcendentních. Krajkum. Ne, to není jako krajkum, to je jakoby... Co může? Že... No. Kostrování třeba. To je dobrý. Vždycky čekám, že bude váš vítr a pš, ty. Ale tak chvalu, tak taky jsou. To je dobrý. Já se na to těším hodně. Na to bylo to na poušť. Na dokonovanou. No, vidíš, no, tak někde tam radiace ještě je, teda, tak to jako, hodou taktik sám. A co týče toho nějakého běhání po poušti, různá vozidla by tam měla být, to ano, tank tam je, ano, tak různá vozidla, ano, různá vozidla, a hlavně, jsem ještě o to, že on je tam, no, myslím, že je dobrá možnost je tam to, že když si hrdina vybírá do party ty spolubojovníky, tak pro tu každou akci si může vybrat ty jednotlivé a ty bojovníky, které třeba nebudu používat, tak je nechám. Nechám zase být. Měl by jít od nich přehazovat ty věci z inventáře, jít do hry. Přeházet od nich ty věci, teda jít do hry, přeházet věci mezi nimi a potom jít zase na zpátek ze hry na základnu. No a na té základně právě ty věci zase, prostě vybrat tam jiného bojovníka a jít zase hrát s těmi novými a tím zase přidat ty věci, takže takhle přeházovat, co tam bude určitě. No. Myslím, že to bude zábava. Tak jdeme hrát teďko, všechno už, no. Zdraví. Naštěstí mám bylo dokonce truší, dostal. Takhle jako... Nic jiného, že mě nezbývá. Než je znovu obnovovat, obživovat, dávat je zpátky. Tak, uvidíme, co bude tady. Zase. Tak jdeme. Jdeme to vyzkoušet znova. To bylo nějaké rychlé, to bylo tedy nějaké hodně rychlé. Takže to jinak nešlo. No, vám. Tak, ahoj, odpíšte přátelé. Tak, když vám jsi dostal zásah, a zbytečně. OK. Když dostal zásah zbytečně. Tak. Takže. Tak. Zdraví, má na druhého psaníčka. A tady dám... Teď. Tak. Získat. Ježišmarja, co to je? Jo, to je ten hněv nějakých těch předků. Ne, Schrödingers. Jo, Schrödingers, když po zabijí těch přátel, tak z nich vlezou ty pomocníci. Aha. Oni tady to mají hodně vždycky na to, že někoho zabijí, že se něco stane. Že třeba. Tam ty issues, že to má ty zkoušet, no, že nebo... Ty používá k oživání všeho možného, že to je, ale... Třeba...
No, jak to bylo, že jo, když zabije ty Dark Seedy, tak když je zabijou, teda ty nepřátelé, takže získá třeba energie a to je veře nekrom. I když zabijou ty Dark Seedy nepřátelé, takže získá energie z ty Dark Seedy, tu krev. A třeba zase... To je všude možno, všude možné, různě porozumicky. Zase když zabije nepřítele, tak třeba v točení z druhice, tam je to udělané tak, že to dělá různá ta kouzla, že jo, že třeba když zabije nepřítele, tak má šance, že zakouří třeba blesk z nebe a také různé věci, no, co prostě chtěje reaktovat, tak to se mi líbí. To se mi líbí, to se mi líbí. A teď to mohu takhle zatím nechat. Tady to určitě zatím mohu nechat. A tedy už asi na věc. Tato krizista tam bude dobrá, to má... Jo, a jdeme tady šup. Jo, pohodu. Tak a... Klíč. Dobrý. Já jsem to kládl už na jeden máčka. To bude na pojíc tak na hraní. Lepší klávesnice to by bylo možná dobrý teda, ale to by bylo nejlepší. No a bam, zase dostávám ok, teda to. Musím být dělat challenge, abychom se dostali dál tady, tak nějak, po trošku. Pali. A co je tady to? Jo, to je zase to, že pozabíjet do toho časového limitu. No, tak to už nebo chvíli zážil, co chvíli co dělá ještě. No, ale hodně, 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 přátel, tak, to je zase. Tak. Ono je takové blbé to, že když získá dostatek toho zdraví, tak i když ho získá dostatek, tak... Tak stejně prostě ho nenaplní, jo, že ho nezíská dostatek. No, jde tam. Tak jde prostě nejvyššího kalibru. Je to hra z hluka. To je dobrý. Ten Big Shock, ten je tak vynikající, že jim jdu udělat bublinky.
Speedbox on Ranger. Hello, my dear. Tak jdeme hrát zase na chvilku zamuka. Tak, takže půjdeme na věc. Zatím ještě nechystám. A jdeme teď tady shop vyřešit. Tak a... tady nic nebudu kupovat. Tak je dvělepky, nebo co budu řešit teď, když já to nevím. Dvělepky, no. Dvělepky jdu řešit. Takže já už půjdu na věc hrát. Na věc hrát. A ničit nepřátelé, no, ještě, tak to jsem mu dorazil konečně. Mrtvolník, oranžový, mrtvolník, ale zřečený. Tak dobrý. Tak. A tady teď budu dělat to, že půjdu zase hrát, a to teď budu dělat to, že... že budu řešit. Kam teď taky? Dvě lepky zase. No, tady to bylo nemělety. Tak, a nemělety řešit, tady řešit auto. Ježišmarja. Tak. No jo, já si něco povídat. Ne, nemůžu otevřít tady za tu kartu. Takže co, Techno Damage, jo, takže... challenge, Techno Damage. Zničit, už nebudu vodit, teda zničím je. Tak, když mám failed, no to na to, dobrý, tak nic. Tak se to znamená nepovedlo teda. Takže teď Guardian je tady, jasně. Takže aspoň Guardiana dobrý. A když něco překážku, tak jim tím nějak nic moc ani neudělám, ne? Jako, když to bylo tak, že ono to ubírá hlavně muka, jde. No, jasně, oni zase sebrali život jako máři. Tak jdeme. Teď řeším třeba toho, krása, bez problémů. Takže lidi, já už těch dál hrát nebudu, tady se sami rozloučíme a režijem.
A mám tady, tady pro vás další let's play. No, už hotový, takhle nic. To video je už takto tedy hotové, takže... Takže... Právě, že... Já tady teďko video zakončím. Tady to video je hotové už takto a vy když takto to video ohnete. Dejte u něj, když tak... Tady u mého videa. Určitě... Určitě tedy komentáře. Lajky nebo odběry, když tak. Prostě hodnete lajky. To máte na to tlačítko, jak je tam ta ruka s palcem nahoru, tak to použijte, abyste mi ohodnotili. A jinak lidi, když tak ještě určitě, jestli něco takto, tak když tak, když tak. Dávajte komentáře, pište nějaké různé věci, co takhle vás napadne, co by bylo třeba jak pro mě prospěšné, úžitečné, tak já myslím, že ohledně hry můžete psát různé věci a pište třeba, co by vás zajímalo vědět, třeba o hře, já jsem toho říkal hodně, takže to asi potřeba řešit, tak se můžete určitě jen tak bavit, že jako psaní komentářů třeba já vím, no, a tak když tak. Kdo není z vás mými odběrateli, tak si mi stante. A díky, když tak, jestli se stanete mými odběrateli, já budu jenom rád, když nějací mý další odběratelé ještě přibudou. Takže když tak díky moc za hodnocení. A já raději jenom se sám loučím tady. A díky odběratelům, že jsou se mnou. No. Jsou se mnou, že vás zajímá transcendence, že vás zajímá hudba umí, a tak spíš je transcendence, no to samozřejmě neumí, no to jo, to taky, jo, tak na let's play, to určitě, takže lidi mějte se, čau, já řeším, co se vám učím, tak se mějte, čau. Power up, ještě dáme hey drink. Jo lidi, tak to mějte, mějte se když tak, já budu potom hrát ještě Hadreset, tak se mějte čau. To jsem to dneska se natočil. Wow, tak se mějte čau.